Dneska tady máme Golf with Friends ve větší skupině a věřte nám, budeme se hodně štvát, protože tahle mapa se jmenuje Jetpack Paradise. Každá mapa jde dát na hole in one, každá jamka jde dát na hole in one, anebo hole in two, záleží, jak moc si jako věříte. Zapnul jsi kolize, nebo ne? Samozřejmě, že jsem zapnul kolize. Tak to bude skvělý, ty vole. To bude naprosto nádherný. V pěti lidech, ty vole. Tak to jsem na to zvědavej. Já jsem na to natěšený. Trošku mě děsí, jak dlouho to načítá, ale to bude podle mě, protože má stejně pomalý internet. Teď jsem zrovna chtěl říct, že jsem rád, že to není zrovna moje vina dneska, ale samozřejmě kluci nesklamali, je to moje vina zase, je to mým jako vždycky. Je to možná trochu tak. Ok, takže tamhle je jamka, tak let's go. No a to je. To je jasná jedno jáma. Ne, já se tam netrefím. Ty vole, ne. To stojí moc rovně. Já jsi to bohužel nedal na hole in one. Ne, ty kráso. Ty vole, taky ne. No a dal jsem malej šťouk, takže tam nám na tři. Nejsem z toho vůbec nadšený. To je hrozný! On to je velmi dobrý. Klidáno, neuklidněme se, kámo. Kámo, já už to teďka nenávidím. Co to je? Jako už teď to nedáváš. Ne. Ne, vůbec. Ty to je jednoduchá mapa, no nepoužíváš. To si děláš. Hele, mě ten jetpack jako nevystačí na ten konec úplně. No tak ale nepoužíváš špatně. Musíš dát velkou, vole, co, v čem je problém? Ty si musíš dát velkou ránu. Tak, tak. Easy, na pět. Kámo, jo, už tomu rozumím. Yes, na tři. No, krásný. Vidíte, hoši, že to není tak ale těžký. Ale začátek dobrý. Áro, dneska mám na pět, v pohodě. Ale máme tady prostě pár jamek, který musíme vyzkoušet. Mám tady pak pro vás ještě jednu mapu, tam má jenom jako jednu jamku, jo? Jenom jednu. Tak moment. Okej, kam máme jít tady a jak tohle z toho sakra máme dát na jeden? Já si myslím, že jakoby ono by se dalo doletět na tu první jamku zase. Když se odraží... Kámo, moment, mám nápad. Nejde. Jde, kámo, dívej se. Dřív o tu zeď. Jo, takhle. No tak počkej, tak to jsou psychomoves ale. Okej, tak jsou, vole. Já jsem... Jakoby... Já to vezmu asi tradičně, si myslím. Nebudu zbytečně. Jo, ono to fakt ale jde, no. Kdo jsi tam z vás teď dostal? Rady. Pšš. Já tam určitě nejsem. Kurva, jsem doletěl někam jinam. A o jakou zeď jste se odrazili? Tady o tak, tu? Tak, na stěnu. Měl bych vás poprosit jenom o jednu věc, hoši. Ne, neštouchnu tě. Nemůžete zprostě, jo, děkuju. Jo, takhle. My jsme křesťanský kanál tady. Já Tomáš, ne, kámo. Tomáš tady na Islandu, postříhá. No tak mu to snad posíláš, ne? Nebo to stříháš? No jasně, Tomáš jezdí na Island prostě jakoby stříhat videa. To je přesně ono. Dobrý, já jdu trapno cestou. Kašlu na to. Ježiši, kámo, jo, počkej, tam se, bude... počkej, ono se dá podle mě doletět do trojky. Počkej. Tak to, tohle je špatný šťouk. Dobrý, počkej. Cože? Zkrátil jsem si to na pět. Zkrátil jsem si to na pět, šel jsem zbytečně... Jirko, kde to seš? Kámo, Jirka to udělal fakt chytré. Tak to by byl hole in one, ty vole. To byl chytrý. To byl mastermind, absolutní mastermind. A Aaron to uví. Kámo, strašně mi to trvalo, ale jakoby najít. Tak teďka, ta trojka. No tak to je easy, tu už mám nacvičenou, vole. Easy peasy. No tak to je jasná hole in one, že jo? No. Aha, jasně, okej. Okay. Aaron ještě potáhá. Tak nic. Tak jsem, vole, jako... Tak dva. Aj. Ne! Ne! Let's go! Pátky na koni! Ne! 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 Let's go na dva. Kamot, já jsem tak moc to chtěl dát na jedna, až to teď budu muset dát možná na tři. Já to dal na jedna! Olde, frér, ty vole. Pěkně. Yes. Zkalkuloval. No já jsem měl hodně jetpacku, takže jsem se tam tak po jetpackoval. Vynikající, na tři. Krása. Dobrá práce prostě, dobrá práce. Jako skóre není zatím tak špatný, všichni jsme jako na tom hodně podobně, Rady tahá. Kde je tady ta hole in one příležitost? Počkat, zkuste jít do pětku. Já to zkusím, no, já to vyzkouším. Čo? Jo. Valím. No hele, to jde! No a ty jsi jako to dal hodně. No a dívej, a teď takhle. Jako tamhle do té jamky, jo. Kamu ne, co to je? Počkat, já možná ještě tam tuhle. Prosím. Tak nic. Ne. Jolo. Jolo. Sorry. Aj karamba. Jolo. Kam mám letět odsaď? Ne, no, tam je síť. Tam je síť tý javně. Aha, tak nic, tak tam neletím. Tam je udělaný anti-cheat. Počkej, ale já to dám z vrchu. Ne, nedám.
Ne! Kámo, tam musíš spadnout přímo do té díry. Já se bodnu. Tam je anti-cheat hroznej. Je no. Ale počkej, ono to půjde takhle z boku. No Hledu. Takhle! No tak teď jsem to po... Jsem tam! Tak nevím. Ty vole, Oldo, tak yes, to bylo fakt jako yes, precizní. Na dva. Viděl jsi, jak jsem tam prolít? Okej, okay, tohle to šlo dát hole in one, tou zasiťovanou jámou. Ale, vůbec. Jo, aha, vy jste to šli úplně jinudy. Já jsem, ne, já jsem šel tou dírou zasiťovanou. No tak já nešel. Jsem úplně někde jinde už. Šel, já jsem tam prolít, kámo. Fakt jo. Já jsem tam prolít. Jo, fakt, jako rade precizní. Ale já jsem šel taky tou zasiťovanou, ale tam to bylo jako na hole in one, že by to šlo? Ono by to šlo, ale já jsem... Kámo, já nevím, jako, že... já jsem prostě random dal. Já jsem měl prostě hodně, hodně energie, takže jsem to jako přejel, ale... A na kolik máš 30 sekund, vole. Na 5. Arone, vole, dělej more. Já nevím, kámo. Dělej, Jirko! Dělej! Já se podívat tady na pětku, ale já se nemůžu ovládat asi. Dokud střel! No počkej. No, pojďme. Je to tam. Kámo, nelíbí se mi, že Aron má taky tu kachničku, nebo co to je. Yes! Stačí stejně prostě. No to se mi vůbec nelíbí. Život je boj, co okay, ti mám na to říct? Okej, okay, jaká je tady hole in one příležitost? Ale, no tu už mám natrénovanou. Kámo, tam jsem byl celou dobu teďka. Kde? Jo, to je tady! No tak vím. No tady už jsem strávil jako mládí, ty vole. No, tak konec. Tak já... No tak já vím, ale jako hodně. Jo, jako sem se musíš dostat. A jak no, tady to dáš jako hole in one? Do pr... Yes. Ty krásu. Já dám hole in two. Tak tohle z toho dát jako na hole in one je podle mě insane. Počkej, kdo z vás yes, na hole na dva. One? Na dva, pánové. Kámo, tak vy jste šílení. No na to, že jsi to měl... Olda to dal na dva. Jo? No já jsem ji trénoval, ale tak já jsem nejhorší v golfu, to všichni víme. Jakože ale... pasoval ses prostě do nejhoršího člověka v golfu, jo? Já jsem se podle mě ani pasovat nemusel. Hele, já si myslím, že můžu hrát spolu. Prostě je krutá realita, bohužel. Dobrý. No, ale tak... Nevej. Jestli to někdo dal na 6, tak mi to ale zlepšilo jako sebevědomí. Jo, já jsem to dal na 6. Ty tam vytváříš. Ty vole. Ty kráso, škoda. No nic, snažil jsem se to zachránit. Já jsem zkoušel dát hole in one a prostě mě to vyškolilo. Ale jsem na prvním místě, protože tu předchozí jsem dal na 2, takže jsem vlastně spokojený. No ale počkej, já toho rádi ho ještě možná doženu. Jo, to je možný. Co je tohle? Jo, já ji vidím tady. Jo, tak to je schovaná za plachtou, co? Jo. Tak to si děláš. Kdo se tam trefil, Honza? Jo. Já jsem fakt trefil to jediný lano, co tam je. Kámo, jsem tu. Kámo, jediné lano. Jsem tam na dva. Ne. Jsem tam na dva. Kámo, já jsem... Oldo? Ty krej. Jsi se odrazil, já jsem to viděl. Jo, kámo. Tak pojď. Tak, jo, bedna, dobrý. Pokus číslo 2. Vyřídíme ti. No. Na tři. No to ti nepomůže moc. To ti nepomůže, to bych se bej tebou nechal jako já s tím zpomalu nebo zrychluju, ale jako můžeš to samozřejmě teď vyplácat pro srandu králíku takzvaně. No, vidíš, no, jak se to zachránilo. O tom mluví, vle. O tomhle přesně mluvím. Radu jsem nepotřeboval, ale. Jo, to je jasný. OK, 19. Pořád jsem na tom v klidu. Jo, pořád jsem na tom v klidu. Co máme teďka zájemku? 7, jo? To je kde? A kde zase nějaká... Ne! Rady! Tamhle jim vidím. Taky se mě vychýlil rady? Jo. No počkat, já chci úplně jinačí jamku, ale. Já jsem se jakoby rozhodl. Jako zbytečně, jo, prostě. Kámo! Viděl jsi to, Arone? Kdyby mě rady jakoby nevypinknul, tak tam jsem na hole in one. Kdybys ty mě nevypinknul, ne, ty jsi tak mě vypinknul. Na... No dobrý. tak, prosím. Jo, Olda jde taky na dvojku. A Olda jde na trojku. Tak, hezky, pěkně. Kámo, tak to ne. Počkej, to jste nikdo nešli na 14. A stej, já jsem to viděl. Já jsem to viděl, jo, stej. Jo, no. To jsi mě stalo už po třetí. Já jsem to... Sebou. Ta čtrnáctka mi přišla zbytečně to, složitá. Hele, tohle je za mě jako tohle je dobrá. Jo, aha, já jsem neviděl serbičku. Já to nechápu. Kámo, tak kdybych věděl, tak jako by srandu na serbičku. Kámo, mě to odpálilo zpátky, protože jsem se dotknul té vody. Já si myslím, že stej jako jde dolů. Stej je nový poslední člověk, podle mě. Co? Jo, stej je nový poslední člověk. Rady, můžu se ti zeptat, protože co děláš ještě? Co?
Já jsem se koukal po mapě, proč? Okej, jste je poslední. Jste je teď 100% poslední. Nebo nevím, na kolik to dal Aaron. Kámo, třeba na 4. Jo, no tak to jste je poslední. Tak to jsem hajzlu. Tak to jste je poslední. Ne, Gone. Ne, ne. Ty krásno, yeah. Jste ještě vystroukoval. Pojď. Plnej počet, pojď. No tak jestli ta 14 není lepší, všichni co? Si dáme prostě final ne. Countdown. Posledních 10 vteřin tě odpočítám. Máš ještě dva pokusy. Vyníš? Jdeš hrozně... No, míš na tu sedmičku, ty idiote, co děláš? Máš poslední pokus. Pojď. A pojďme všichni. Letět na zemi. 4, 3, 2, 1. Šťastnej novej rok! Novej rok! Ale počkat, no to jako... Ne! Dobrá práce. Gratulace. Dobrá práce, velká gratulace. Jo, tak ale počkat, já jsem na třetím místě? Kámo, já jsem nikdy v životě nebyl na třetím místě v golfu. No vidíš prostě. Jste hrál jenom ve dvou? Popnu šampáňu. Já ji vidím, tu osmičku. Tamhle svině. Tyve, ale dobrý, dobrý. To nebyl... Ne, já jsem se vyrazil. Prčit. Tak jakoby já jsem měl skoro hole in one. Moje první... Hole in one! Hole in one! Hezky. Hole in two, v pohodě. Na. BAM! Ne! Dobrý. Proč ten strom je pevná textura? Nevím, kam? Taky se to tam zaseknul, vole. Kam jako tam toho stromu proletěl třeba o centiák. O milimetr spíš. Dobrý. Okej. Okay. Jako nebylo to nejlepší, ale... Jakoby jsem tam. Honzo, jsem před tebou, si myslím. Myslíš? Myslíš si to špatně, Holino? Neumíš kurva počítat trošku. Pardon. Tak jo, 9. To začínáme. Podle mě, kdyby jsi byl frér, tak to dáš vlevo. Já to jdu zkusit, kámo. Jo, až kde je tady ta hole in one příležitost? No já kámo, devítku, až úplně na konci je. Musíš tam přeletět a je zatím. Ne. Jo, podle mě. No není tam. Ne, to mi neříkejte, že jsi tam letěl zbytečně. Kámo, kde je? Mo. Já reálně já nevím, kde je. Já vám už v životě nikomu fakt nevěřím. Hele, kde je ta? Proč tam nevěříš? No. Tak někdo mi řekl, že to je na konci a já jsem tam letěl a voda, víš co? Hele, kde to je? Já taky nevím. Já ji hledám. Jo, a už ji vidím. Let's go! Ne, nevidím. A kde to je? A, ona je schovaná! Kámo, a kde je? Musíš to celý přeskočit a tam máš potom nějaký jako výtah, nebo co? Okej, líbí se mi, že zase to je prostě jedna z těch jamek, kdy... Kámo, je to úplně random. Úplně jo, takhle to je... Jo, úplně random. Tak, a teďka musíš přes to, Oldo. Dobrý, každý jsme někde jinde, nevadí. Oldo, na kolik seš? Na 2 teďka bude. Fakt jo. Dej třeba 2.9, ty vlastně myslím, že to je. Ta jamka? No, ta je hodně schovara. Yes. Jo, ona je tady? Ne. Yes, ty vole, pěkně. Jo, aha, to byla takhle schovaná. A do prčic, Olda je první. Olda je první. Tohle se mi snad ještě nestalo. Hele, musíme mít jeden jediný úkol, jo? Prostě, aby nebyl první Honza, to je všechno. Wow. Jsi tak strašně hodnej, Rady. To se mi líbí, tahleta taktika. Já si myslím, že já velmi souhlasím s Radym. Děkuju. Aspoň někdo prostě. Prd. Jo, počkat, já musím tady jako do Vormíka, jo? Hezky pěkně. Mm. Tak to mi fakt jako pomohlo. Aj karamba! Hej. Ne! To ne, kámo! Na 3, ne. Dobrý. Jsem tam na 3. Uj. Mohlo by to být horší. Ty vlastně, tak ty seš lucky boy. Oldo, ajajaj. To je pure skill, vole. Olde už je teď na 3. O, tady vidím velký špatný prostě. A jo, ano. Tak pojď. Ale musíme se všichni spiknout prostě a bránit Honzovi ve všem, aby jako nemohl dávat all in ones. Aaron se tady nedokáže trefit do toho. Kámo, vůbec! To je jako by, já chápu, jak jste to vy mohli udělat. Jenom se tref do té trubky. Jo. Já vím, já jsem měl jako problém vůbec doletět tady k těm... Ty vole! Stejně jak já. Super. Ty krás to šlo asi takhle přeskočit. Jo, šlo to přeskočit. To nenapadlo. Ale to bys, já nevím. Tak, dobrý.
Dobrý, seš tam, hele, důležitý je, takhle, ono na téhle mapě je krásný, že komukoliv z nás, kdo bude výst, tak se může stejně povíst prostě to, že se vystroukuje. Jako třeba no, stej, jako třeba stej. To je prostě jako, to se stává. No jo. Koliká to hrajeme jamku? Ale počkej, ona je jako v síti, bacha kluci. Jo, tam je síť, jo. Ta je dobře zasíťovaná. Ta je, no. Tak ty je hodně. Hele, úplně v pohodě, ty vole. Kde je tady ta hole-in-one příležitost? Na krásu. Já vím. Na krásu. Jak jsem to přeskl... Co se... Ale si jako všechny dají hole-in-one, myslíte říct? Jo. Jo. Ne. Ty zasítí, to neuděláš okay, takhle. Ok, na dva. Šlo by na to. To by šlo. To by šlo. Kámo, jetpackový mapy jsou sranda v golfu, prostě. Ale za mě je tohle nejlepší mapa, co jsem kdy hrál. Fakt mě baví. Nemám nervy, kámo. Jsem úplně vyklidněný. Jseš úplně klidný. Jo, kámo. Úplně. Tohle mapa na pondělní den. Na pondělní den. Prostě pondělní mapa. Prostě klasická pondělní mapa, no. Jo, kámo, úplně prostě jakože v cajku. Tak já jsem fakt musel trefit ten jediný strom, co tady je, že? Ne! Tak dobrý, se tam dobrý, lidi dobrý. Se krásně odrazili od sebe, to bylo hezký. Hoši, to bylo hezký. Jiná příležitost na jámu. No jo, ta se... Pojď, Odo, pojď, ty vole. Kousíček, a? Fakt. Jeď. To si děláš, dál, prděl. Na posledním pixelu se zastavil. Ty krávo. No nic, tak no. Dvoja. Stromole! No ten už jsem trefil čtyřikrát třeba v pohodě, kámo, nejlepší kámoš jako palmou. Kámo, palma je za dva body. Palma je za dva body. Kámo, tak jakoby, tak tím pádem už mám třeba 18 bodů, kámo. Každý jsme si prostě plácli s tou palmou. Kámo, to je fakt dobrá mapa, jakože musím říct, že mě jetpack je fakt baví. Mě to taky baví, jakoby. Aro, ne, já doufám, že mě za chvíli se sedí strunu, ty vole. Fakt ne, v pohodě, to... já si musím užít, já to teďka musím dohrát už na safe, že poprvý jedno nebudu poslední. Ježíš Maria, tak. No tak ta je dobře schovaná. Jo, brutálně. Ne! Ne, fakt jsem to udělal takhle. Ne. No, super. Ne, no. Yes! Yes, je to tam! Hezky! Další hole-in-one! Hezky! Tak další hole-in-one! Já jsem pod texturou a v normálně jsem vyletěl tím jetpackem z té textury. No, já prostě jsem si úplně říkal, tak nic no, zajel jsem někam úplně dopryč a pak jsem nám dal jetpack a vyjel jsem ven. A všechno bylo krásný. A Arone, to není vůbec hezký. Tyjo, no tak... hele, já jsem nadšený, že to mám na tři. Ale zatím neřekl moc prostých slov ani za tohle video, to je no, jasný, že já se držím, já se držím. Je to těžký? Řekni nám to. Kámo, strašně, jakoby... Ty kráso, tak tady to je jako mistrovská hole in one. Yes! Jo, jo, fakt. Ne! Trošku jsem se bál, že vylítnu, ale ne! Se mi to podařilo. Ne, kámo, já jsem byl... Tak to bylo hnusný, to bylo nepříjemný prostě, no. Ne! Viděl jsi to rady? Ty jsi tam musíš zatrefit o tu čtrnáctku, že jo? Ne! Yeah. Fakt, se mi stalo tohle. Kámo, úplně zbytečný. Co se stalo? No prostě, kámo, já jsem byl před tou jako dírou a já to prostě netrefím, ale jakože úplně tady šťouh, jakože si od toho 3 cm. Nice. Yes. A, ale tohle z toho by byla, ty kdybys tam nepoužil ten jetpack na závěru, tak seš podle mě hole in, jakoby one. Kdo, jako, já? Jako, hold on. No, jakože ne hole in one, protože už bys neměl hole in one, ale... Kámo, jak jste to dali na dvě? Já jsem to mohl dát na jedna, kámo, jen jsem se tam debilně odstřelil. What the hell? Tak já to nechápu, jak ten golf můžete zvládat. Ne, mně to přijde strašná, jako strašná sranda. Ježišmarja, hej, ta bude zas... To bude schovaný? Jo, kámo, ta je, ale ta je brutálně schovaná. Ta je jo, úplně vzadu. I see, tak jo. Co? Není problém. Tak byste dobře už našli, já třeba vůbec nevím. Habibi, taniny. Nebo ono je to za tou bednou ještě takhle schované. Říkal někdo no. Aaron bedna. Video? A je to vole! Ne. Je to hole in one? Tam je. Nice. Je to hole in one? Primitivo. Fancy life, brácho. Let's go. Dal bych si dneska primitivo. Dám si ho na oslavu tady ty jako by tak to se ti jako nepovedlo, no. Tohle se byla podle mě nejjednodušší hole in one ze všech. Jo, já si taky myslím, kámo, fakt nejjednodušší mapa, co jsem vyhrál.
Kámo, úplně to je easy. No, no ne, tak tady ta byla easy, protože ono to dole prostě chytné a střelce tam. Ale byla easy, no. Fakt strašně jednoduchá, jo, jo. Extrémně jednoduchá, kámo, nehrál jsem jednodušší mapu. Ano, ne, já jsem to měl taky na 4. Ty vypadá, že jsi tak jako podrážený, jako takový, jako... Ale cítím, já jsem tady na... Tak, teďka, kámo, teďka to je konečně, jak by to mělo být. Cítím tu sůl prostě. Platina, kde je? Zelený, ty vole. Reference. Už ji vidím. To bude těžké. 16, já nevím. No, tak já jsem levej. Úplně random. Kámo, taky jsem to teď úplně dostal. Je... Tak pojď, pojď, no, tak pojď. Ne, já tam nejsem. Vůbec. Já tam, jo, ne, do prčic, tak to jsem pokazil. Dobrý. Já si myslím, jestli to mám nad pět, pod pět, tak je to úspěch za mě. Do prčic. Já jsem začal rozlišovat už úplně. Trojec, no. Jako, prosím, mohlo to být asi mnohem horší. A to nebyla ta nejlepší hole in one příležitost, anebo jsem dal málo boostu. Krásou. Kávo, je to nejde. Jáš tady. Mně to nejde doletět. No protože musíš dát plnou a ten jetpack je na začátku víc účinný, když jakoby při té vysoké rychlosti ho dáš, jo. Ty když jakoby ho jenom doťukáváš pak na konci, tak už nedoletíš tak daleko. Jak tak to děláš teď? Jde jako na special jamku. Hezky. A to jsem ani nevěděl, že je. No tohle, takhle to nedáš, Holdo, plné. Takhle ti ten jetpack nevíde. No, rady už na pohodu. Ta hole in one příležitost je doleva. Fakt mám radost to, že to budeš mít na 6. Upřímně mě to jako teďka zahřálo u srdce trošku. Kolik jsi tam měl ty? Chodě na 4. Nice. No. Můžu, co je horší? Jako, a Olda jede pro 6? Je to tak? Pro 5. Tak jo. Ty vole. Yeah. Ty vole. Yeah. Teď to půjde. Hezky vozeď. No. Ajajaj. Ajajaj. No jo, no, stane se kamo. Hele, život je občas prostě hořkej, ale spíš pivo a jsi šťastný. Někdy bere. Tak, a furt jsi druhej, ber to pozitivně. Ale furt úplně v pohodě, no, kámo. Se... No pozor. V pohodě, já to dám na 3 a pořád jsem poslední. Pozor. Jakoby... Hele, co to tu máme, kámo, čum na to? To tě vyplivne tady takhle někde, jo, aha, tak tam nechci. Přesně. Ty kráso, mě to vystřelilo ta díra. Ne! Tohle se mě naštvalo, tohle se mě taky. Trošku podráždilo. Mě zasekla, kámo! Mě zasekla ta obruč! Ty kráso, Oldo, jak ses to odrazil? Čum, kde jsem? To je zlý, deseš? To je zlý, hoši. Hej, stej, do piči. Yeah. No a teď jste se rozhodil vaše startovací pozice a nemůžete dát hole in one. Ne! Kámo, Oldo, co jsi smyslel, že se stane teď? Co jsi smyslel, že se stane? To, co se... Dobrý, pohodě, takhle jsem šťastný. Takhle jsem ready, takhle je to pohodě. Jo, nice. Tak úplně v pohodě. Dej si srovnávací od ono. Dej si srovnávací. A teď jenom prd. Tak. Já si jdu na krásu tady dát tuhletu, kámo, já nevím, co to je lepka. Kam letíš, vole? Kam letíš? Kámo, já nevím. Kámo, já jsem úplně jinde než vy všichni, já jsem se dostal na úplně načí jamku, úplně načí pozici. Jinam? Cože? Kámo, já ani nevím, jak jsem se tam dostal. Pojď do prostě toho jakoby... Nestačí, že se ztratím v backroomech, já se ztratím, kámo, i v golfu, já to nechápu. Všude prostě, absolutně. Kámo, prostě jakoby arobeda, no, konec. Nos teda nerozumím, říkáte, tomu. Jo? Dobře, pojďme zkusit nos, mě už to je, kámo, úplně jedno, já tam, nos! Ale kámo, musíš, nos! Musíš do toho nosu se trefit, ne, jakože narazíš do zdi. Jo, děkuju. Nevím, jestli jako v tom nosu něco je. Honzo, víš o tom, že jakoby já se do toho nosu teďka snažím třeba osmou jamkou trefit, jo? A teď stačí je to rovně. No, no, ta, no. Kámo, nos! Vidíš, bylo to tak těžké. Bylo to tak těžké. No, kde to je? Jo, je to tak těžký. No, co asi děláš? Kámo. Kámo, já kdybych věděl, co dělám, tak třeba jakoby bych ten golfy uměl hrát. Hej, to děláš schválně. Ale kámo, ty... ty to trolíš schválně, že jo? Kam máš jít teďka? Rovně podle. Kámo, já nechápu, kde je ta jamka? Dej maximálně rovně, vole. Ty tam vidíš tu vlajku přímo před sebou? Ale kámo, však je tam síť? No, ale ty můžeš přeskočit. Kámo. Co děláš? Dobře. Ty jsi 11. Ne, nebudeme to komentovat. Podle mě teď jdeme na tady tu jamku, na který jsi byl, takže to budeme mít možnost jako zjistit. Super. Natrénováno. Není problém. Chápu. Do nosu? Já jsem se netrefil. No pozor, zase jako tam jsou ty portály a ten jeden portál, ukaž to. Já nevím, ten kam červený tě hodí nad tu... Ne, žlutej. Tak nic, tak to nejsou portály related vůbec k tomuhle, co tomu kámo. Vůbec, ale. Ok, já jsem zkusil ten portál. Jo, to, a? On tě hodí prostě jenom za tu lebku, to je všechno. Jo, takže ale,
dostal se za to tím portálem? Jo, to jako jsem se dostal. Okej. Okay. Ty kráso, jak jsem to udělal? Jak jsem to udělal? Jak jsem to udělal? Co se to stalo? Tak tohle se byl nejvíc lucky shot ever. Nejvíc lucky shot ever. Jakože nevím, jak mi to tam probounclo. Nevím, jakým způsobem funguje tahle věc, ale... Myslím si, že to budu mít na nejmíň. Já to rozdýchám ještě dneska. Fakt? No jako bude ale ještě jedna mapa asi, že jo, takže... Kamo, to se nedá udělat. Možná to na chvíli rozdýcháš, ale pak se zase zadýcháš. Kamo, to se prostě nedá udělat. Já jsem se prostě tak krásně rozdýchal. Já to nechápu. Let's já nechápu, go, jak to to může... Spokojený jsem. Já mám dodejcháno dneska už, já prostě... Já už nemusím dejchat. Já se jdu na svých 48 jamek, vole. Pěkně rady, pěkně rady. Pěkně rady. Aaron 5 na 10, hej, vystrokuješ. Kamo, já se nebudu, vole... Ne, ne? Já budu se stresovat, je to v pohodě, kámo, je to... Oldo, teď musíš jenom mít rovně. Kámo, já se snažím. Aarone. V pohodě, 14. Kámo, já jsem byl na 12, to by mi moc nepomohlo. To dáš i bez jetpacku, jenom se musíš srovnat, Oldo. Jo. Já vím. No ale máš 16 vteřin. No dobrý, teď já to zvládnu, ne? Tak se srovnej jenom. Srovnej se. No. A teď to musíš trefit prostě. Jako... Teď je tvůj poslední shot. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš. Kámo, ty jsi mě řekl srovnat a ono to je nalevo. No ale musíš se srovnat stejně. A ty voláš. Ty vole, kámo. A prší ještě. Ty jsi tam čekal asi minutu. Ale nečekal. Nezapomeň, že slova jsou jak kapky deště. To se zbláznil, ne? 92, nový rekord, děkuju. Já bych se chtěl jenom říct, že jsem se z posledního místa v posledních třech hrách dostal na druhý místo! Stínový ministr golfu se s váma loučí. Díky moc, mějte se krásně. Honzo, tohle byla rada úplně k ničemu. A loučí se s váma stínový ministr golfu a Oldřich Slaný. Těšilo nás, naschledanou. Čau. Čau. Čus. We'll be right back.